Kameny nekonečná. Mocné artefakty schopné zničit celou galaxii. Závod napříč Marvel vesmírem o to, kdo je první vypátrá, právě začal. Ready to end this war, soldier? Podaří se zabránit zničení galaxie, nebo bude rozpoután kosmický chaos? Thanos inches closer to victory. Marvel Ultimate Alliance 3 The Black Order. Pouze pro Nintendo Switch.